Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Tohle video je z Minecraftu, náš 4. díl let's playe a jak si můžete všimnout, tak nás zdraví i kostel a můžeme i na to. Dneska bude dodělávání domu part 4. Teda lidi, omlouvám se, díl druhý, dodělávání domu. A jak si, včera jsem si tady vysadil tady tyto stromy, takže teď yes. Strašně teď se mi budou hodit. 3, 4, 5. Jo, já už mám 7, tak jich tam bylo 7, ne? Takže, ne. Tak to bude. Já si myslím, že nádherný dům. Toto je. Škoda. Tak, tady dáme blok. Jo, akorát tam asi nedám blok, že? Nedám. Škoda. Tak potřebuji tady dát blok. Tady dát blok. Ne. Tak to bych hodně plýtval s tím. Tak. Ještě blaky nám tam zdraví a v pozadí. Tak. 1, 2, 3, 4. Lidi. 4 dubové dřeva. Máme to. To je dubové. Jak ono se to dřevo jmenuje? Ok, nevím. Břízové. Tohle to říkám dobře, ale asi ne. Já nevím. Jo, kolik těch sazenic mám? What? What the fucking cool. Lidi, já se strašně omlouvám, ale já si teď skočím jenom na záchod a pak vám to hned odstřihnu. Tak lidi, už jsem zpět. Žádné sazenice. Tyjo, pěkně to ale roste, jako. Už bych mohl udělat i upgrade na farmu, ale hned. Aha! Já jak blbec. Pardon. Já jak úplný, já nevím co, tady čekám na dřevo. A ono je tady. Brácha se stěžuje na školu. Tak, proč se tady spawnul? Au. Taky nesna... Bum. Lidi, máme to dostavené. Takže teď bych si mohl tady udělat postel a vyspat se. Spokojení? Ještě bych musel likvidovat Endermana. Jen tam toho. A jo, zlikvidujeme ho, lidi. OK. Fúha. To prčce. Ne. Ušetřím hlíny, ale... Vidíš, škoda. Tak. Vytěžíme si tady ještě semínko, super. Tak. Ach jo, já nevím, jak se fakt vyživím s týma.
O, sazenice. Třeba tak. Zasadíme si stromeček a teď už by mě zbývaly jenom skla, které mám tady, nebo písek, tak. No, takže lidi, teď půjdu asi k moři. Jo, je to moře tam. Teď půjdu lidi k moři a doufám, že to dobře, no. Hunger. A jo, vlastně prase do země, ale fuj. Tebe nechci teď. Brácha tohle musí číst, chudák. Bez urážky ty, co mají rádi školu, ale... Počkej, ty mě svezeš? Nesvezeš. Chtěl bych fakt nějaký Co to je králík s červenýma očima, ok? Ty, já tady objevuju samé nové věci. Moře, nice, mám ho. Ale kdyby tam bylo hlavně... Lidi teď... tak tady jsem třeba ještě nebyl. Ale mohli bychom udělat farmu někdy na černé barvivo. Ups, nice. Tak to je super tady. To je super. OK. What? OK, vyhodíme toto. Hned tady je písek. What? OK. Tak, pěkně se tady vytěžíme. Tak. Aha, já tady těžím tu. Hezký kameňák? Lidi, omlouvám se. Za chvilku dneska se skončí dřív video. Tak no moc nevím. Tak, třeba 2. Já ještě vytěžím tady tuhle. Tak, pocať až sem. Tak. Tak, lidi, teď bych potřeboval ty chobotničky. Už. Chobotničky. Lidi. Tak tady jsem zvědavý, jak najdu nějaké chobot. Už jsem na ně. Počkej, oni mě dají spít? On ten spít? Nemá. Co to je? Tam je nějaká stavba, lidi. Můžeme se tam mrknout. Jako pokud vidím dobře, tak jsem tam něco viděl. Jo, já vím, co to je, lidi. Já vím, co toto je. No. Teď již jsem radí.
Jako nic z něho nevypadlo. Lidi, omega. Jsem lakr. Oh shit. Nechtěl bych přijít o 14 levelů. Healuj. Lidi, škoda, ale viděl jsem tam truhlu, co je super. Nada. Tak dám tam tohle. Tak. Hlavně tohle si vezmu. Au. Lidi, super, takže našli jsme podvodní, já nevím, co to je. Ok, ale čekal jsem něco lepšího, ale návnada na to, tak to je ještě lepší, jako. Tohle neubírá, ne, tak to je v pohodě. Ale není v pohodě to, kde mám dům. Oh shit. Takže máme dodělaný dneska lidi dům, sice dneska mě trošku hrabe, ale máme dodělaný dům a dneska bych už to asi mohl nechat tak, ale ne, vlastně ještě nemáme, potřebujeme tam dát skla a skla si pevně musíme vypéct, což bude trvat hodně dlouho. A máme tady vesničanka a on nám nedává nic. Au. Potřebuji vás na kůže. Ok, lidi, ok. Počkáme si, pěkně to sníme. Tak. Tak, ještě 2. Ne. Dělíme tohle. Tak, jo, mám dům, super. Tak. Lidi, dáme tohle tavit. To je jenom v téhle. Ne. To bude trvat hodně dlouho. Tak mezi tím bych aspoň mohl nic vlastně nedělat. Protože já nic vlastně nemusím dělat. Lektovar zdraví, ok. Cvičím. Zase nás zdraví kostel. Lidi, já nevím, jestli mám obarvit to sklo. Já fakt lidi nevím. Kdybych to měl obarvit na černo, tak mě řekněte, nebo tak mě první se, že vlastně on tam jeden vesničan prodával kaktusy, myslím. Ty kaktusy lidi se nám budou... Dobré? Lidi, ty kaktusy se nám budou hodit na zelené barvivo. A my když ty kaktusy trošku rozděláme, tak oni... Jo, že bychom měli zelené skla. Nevím, jestli to bude vypadat pěkně, ale možná jo. Takže aspoň se nějak zabavíme, než se nám to vypeče. Ach jo. Co to je? Co to jako je? Co to je? Za šípy, lidi? Z něho vypadly divné šípy.
OK, tak to si berem. Tuhle truhlu ani nevyžral, ale ani nechci. Nechám jim to tady. Na 11 sekund ještě. Sorry. Zašlapu vám to tu. Nice. No konečně už chodím normálně. Ale prosím vás, hoši, nejste tady nikdo. Já vím, že teď spíte, ale au. Ne. Mám zpomalení. Pojď sem. Aha, jste dead. Tady nic není. Vesničení to, ale kde jste? Vesničení, tak kašlem na hošánky naše. Tak lidi, ukáž. Jsem zvědavý, kolik se nám vypeklo toho. Lidi, takže kolik se nám vypeklo? Je 11. A proč mě ten brácha se musí otravovat? Takže lidi, v dalším díle si dáme obarvování skel. Takže lidi, tohle byl konec videa, sice to dneska bylo trošku kratší, ale čau.